Nazdar lidi, vítejte u mého osobně nejoblíbenějšího let's playe. Plant vs. Zombies 4.1. Tak, to jsme vymazali. A vidíte tuny zombie. Takže si vezmeme. No, toto. A potom si taky určitě vezmeme puf se nám vrací. A vrací se nám puf do vody. To se nám teda nevrací, ale to máme nově. No a co vezmeme dál? Určitě je toto. A já bych si vzal... Co bych si vzal? Lilypad? Mohl by být. Doom si vezmu, už jsme dlouho neměli. A asi standardní Ripiture, nebo tohle Ripiture, tohle Ripiture, tohle Ripiture, tohle Ripiture. Vezmu si tohle. A let's rock. Nevidíme zombíky. Vidíte? Nevidíme. Teda vidíte, no vidíte. No vidíte, jak je nevidíme. Nemám rád noční kola. Zatím celkem nic. Už jde, ale nevím vůbec kde. Já tu puf mrsknu třeba sem. No, netrefil jsem se. To mrsknu sem. A ten zombie určitě bude tady. Tady je. No a je tady. Vlastně jsem zapomněl, že pufy mají hodně omezenou vzdálenost. Jak jsem něco takového mohl zapomenout. Proto jen mám tak rád. A tady toho zombíka by měla udolat. Povídám. Máš štěstí, puf. Šrum. Sem. Ha, první řada. Moc neúčinných kytek hotová. A lilypad. A puf. A tohle. A první řada slunečhub, a tomu říkám, hotová. Ha, další zombie. Ne, jak to ty houby můžou vidět přes tu mlhu, to zombie. A ty kytky taky, až je teda zasadím. Puf, teď jsem jí málo místo zasadil místo slunečnice, ale... Ale nakonec jsem se toho vyvaroval. Další zombie. A dostatek sluníčka. Puf. No. A tam je další zombie. Ale s tím si poradím, není to tak hrozné. Ho, peace shooter. Ne, to je prostě exkluzivní repeater. A tady ten přízvuk nemůžu už jinde používat, než právě u Ripitcheru, který jsem si nevzal. Místo něj jsem si vzal Three Pather, ale u Ripitcher je to lepší. Ne! Musíš jít zrovna tamtudy? Jo, jsi s tím absolutně jistý? Je tamhle tebe Peace Shooter! No, proč to pořád říkám? Je to prostě jenom Peace Shooter. Ale nevybouchne. Puf, šrum pryč. Zasadit. Vynrvat. Zasadit. Honem. Lily, pad. Vynat. Zasadit. Teď rychle pozbírat tohle. Houby nám pomaličku rostou. A to sami. Ho. Vylepšení zombie. Ale nemá žádnou šanci. Absolutně žádnou šanci ten zombie nemá. Dobrý. To by bylo první řádka. A co mám dělat teď? Budovat další řádku. Teď jsem si všiml, že jsem si nevzal ořech. Ale ten bychom teď neměli zase až tak potřebovat. Není to zase až tak moc vážný. Pořád lepší, než vzít si dva.
Někomu myslím pořád lepší než říct si oba dva ořichy. Ano, a pro vás musí být. Nevím vůbec kam tam dát. Kde je ten blázen? Kde, já ho nevidím. Já jdu to třeba sem. No, lucerna. Co dělá lucerna? Svítí. A tím rozhání mohu. Jo. Jdeme dál. Ale ne. Fotbalový zombie ne. No. Takže vezmeme standardní trio tohle ořech. Jo, můžu malý ořech. Lucernu. A ještě jednu věc. Všimám si, že mám nějak malinko slotů. 5000, ale mám na to. Haha. No, takže teď se nám uvolnilo jedno místo, takže si vemem. Teď se mi trochu zasekla myš, ale vemem si peace shooter, samozřejmě. A vezmem si něco absolutně epického. Paují. Let's rock. Ready set plant. Vynám plant. Rovnou to vysadím. A rovnou bych mohl vysadit. Ne, to nevysadím, protože místo toho vysadím tebe. To sem. Musí to být rychlý. Vidíte, už jdou. Doufám, že nepůjde tudy. To by mě dost naštval. To by mě dost naštval, ale už by mě ani tak nenaštval. Já potřebuju sun. A jde tudy. Zajímavá taktika zombie, ale myslím, že nebude moc účinná. Puf. Brains, už ho vidíme kde. Potřebuju tohle. Možná chceš brains, ale na 90% ho nezískáš. To byste nám museli vymyslet složitou taktiku a toho vy schopný nejste. Bohu dík. Jediné, co vlastně dokážete, je chodit náhodně. Prostě chodit. A tohle to nechci nikam ještě rvat, protože to nemám pak jak ubránit. Ale aspoň na chvíli to poslouží. Vidíte? A vidíme. A musíš zrovna tam tudy. Protože já tě nemám jak zastavit a ty mi sežereš lucernu a lucerna nebude svítit a nebudu zase vidět. A to by to asi vůbec nevadí, co? Ale mě to vadí. A právě proto tě musíme zabít. Dělejte honem. Dobře vy. Takže. Peace shooter. Okamžitě ho nasadit v lucerně. Ne. To jsem. Ha, houby hotový. Slunečhouby, houby, abych byl přesnější. To nakopnu sem. Ne. To jsem zrovna nakop hodně blbě. A máme po lucerně, že ano. Ty hajzle. Či hajzl jeden. Co si o sobě vůbec myslíš? Asi si myslíš, že je zombie. Haha, zrada zombíku. Přesto už neprojdeš. Teda aspoň doufám. Ale pokud by nepřišel nějaký epický zombie, třeba fotbalový, tak by to měl být v pohodě. Aha, třeba tohle. To není v pohodě, ale my se s tím dokážeme nějak vyrovnat. Že ano, kytky. Nasadíme sem další peace shooter. Přesně sem. Ho. Když nějak na mě moc rychle ve vodě. A nelíbíš se mi tam. Já tě nemám jak zabít. A paují? Ještě není zcela hodný. Nechci žádný sherry bomb. Chci ho zabít takhle, ale to nepůjde, už to žere. Puf, vlastně to nepufá, ale teď to zničí. Já si mě ořech.
Dobrý. Aha, teď jsem si ale zbytečně vyplejtal v ořech. Kvůli tomu hnusnému zombíkovi s kuželem. Vyučvej, ale on ještě není už je mrtvej. Tak to vyrvu, protože tam potřebuju... kde jsi? Kde jsi? Tady jsi! To je zrovna úžasný. Hop! Ne, nežer, ne. Já tu lucernu snad neudržím. Paui! Cherry bomb! Nechci, to chci sem hlavně. Tam je to velice, velice dangerous. A hrozí riziko průchodu zombíků do domu. A teď už by nemělo hrozit. A nespíš taky hrozit nebude. Ha, konečně. Jenom tady nevidím, ale co to je tady? Takový malinkatý kousilý línek. S tím si dokážu poradit. No, začíná mi to velice jíst. A nemám tě rád. Jako každýho jinýho zombie. A tebe nemám rád ještě míň. Hlavně nebouchni, to by byl problém. A nebude to problém, protože nebouchnul. Na to narvu třeba sem. Narvu to prostě někam. Voříšek. No, lucernu narvu třeba sem, já už někam tam rád všechno. Peníz. Peace shooter. Paui, nechci. Lili jsem, to lisím. A dámy a pánové, ne, už myslím, že to se žere. A dámy a pánové, ořech jsem. A dámy a pánové, tak musíme dát peace shooter sem, lucernu sem, tady ten hajzl sem jde, nikde sem nedojde. Jo, opravdu umíte dělat tolik sluníčka najednou? To jsem ani nevěděl. Ha, to čumíte zombíci, co? To jsem ale dobrý. Nevím, proč jsem dám lilipad, protože ten ořech se mi nenabije. Ale je tu finále, to znamená, že použijeme Cherry Bomb. Je to tady. Gevavé. Huge wave. Final wave. Tak kam s tím jsem? To jsem čel jen dva zombíky. Ne, já je nemám jak zničit. Jsem časem. No, ale to doufám bude v pohodě. Držte, mám když tak další. Už nežije, další vařech. A teď už je musíte zabít, povinně. Už pomalu nakouslej. A snad to nebude tak urgentní, další. Hráš kometač, já jsem si teď nemohl vzpomenout, jak se to jmenuje. Ne, kaktusy. Kakty. Kaktus, originální název. Tak jo, abych řekl, že by to mohlo stačit. Co v shopu? Nic. Tohle by bylo dobrý. A tohle by bylo taky dobrý. No dobrý. Achievementy spadá. A ještě... Půj. Jo. No. Vidíte? Dva achievementy. Sunny days, popcorn party, zombologies, penny pincher. No nevadí. Hej, pareta, uvidíme se